kapitola sčítání 4 plus, 3 plus, 2 plus, odčítání 16 minus, 17 minus, 18 minus. Strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Dvojice příkladů pod sebou. Jak spolu souvisejí. Asi jak spolu souvisejí tyto výsledky. Víte to? Řekli jste to? Dobře, nějaký typ máte. 2 plus 9 rovná se 11. 9 plus 2 rovná se 11. Řekli jste, že výsledky se budou rovnat? Ale proč? Zkuste si vzít do a zkuste vyměnit jednotkové pásky, jestli se matýsek opravdu pohne nebo ne. A na základě toho to zkuste někomu vysvětlit. Podíváme se na další příklady. Tady máme také vysvětlit jak spolu ty dva příklady souvisejí. Ale tady, ne, ne, ano, správně, výsledky se nebudou rovnat, protože 16 minus 7 rovná se 9, 16 minus 9 rovná se 7. Vemte si do počítadlo, dejte matýska na 16 a nejdříve uberte 7, kolik vám zbude, potom 9, kolik vám zbude. Zkuste to někomu ukázat a opět vysvětlit, jak spolu souvisejí takovéhle dva příklady, které tady máme pod sebou.